Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je politik, diplomat a ex-ministr pan Jaroslav Bašta. Dobrý večer a dobrý večer. Doufám, že se vám bude naše povídání líbit. Pan Bašta je samozřejmě u nás ve studiu. Já jsem původně oznámil, pane Bašto, že si budeme povídat o blížícím se výročí 21. srpna, protože vy jste za prvé pamětník stejně jako já, za druhý jste byl na stejné lodi v té době jako já a navíc, na rozdíl ode mne, jste potom byl velvyslancem na Ukrajině, tak i v Moskvě. Jenomže to jsem ještě nevěděl, to, co už vím teď, že vás SPD nominovala jako volebního lídra v Pardubickém kraji. A mě by to naši posluchači určitě neodpustili, kdybych se nezeptal, co vás vedlo k tomu, že jste znova se pustil do té vysoké politiky, a ne jako komentátor, glosátor, ale jako výkonný politik, protože předpokládám, že jako volební lídr se do sněmovny dostanete. No tak to já doufám taky, ale to rozhodnutí bylo docela jednoduché, protože já si o těch volbách, které teď budou, myslím, že jsou jedny z nejdůležitějších za posledních více jak 30 let. Ono, když se podíváte na to, co provádí Evropská unie a na pátou kolonu, která Evropskou unii podporuje, tak vlastně v těchto volbách budeme hrát o to, aby ještě v budoucnu nějaké volby, které nebudou ovlivněny volebními podvody, případně dalšími negativními momenty byly. Já tím mám na mysli to, že v případě, že vyhrají Piráti, ta jejich koalice, případně ta druhá koalice Spolu, tak jedna z věcí, která přijde velice krátce hned po těch volbách, tak bude změna volebního zákona, ve kterém bude uzákoněna korespondenční volba. Jako s korespondenční volbou mají zkušenosti nejenom Spojené státy, ale třeba i naši sousedi Rakousko, které kvůli tomu muselo opakovat druhé kolo prezidentských voleb před lety. Ano. Takže a pokud by ty dvě koalice nabraly příliš mnoho hlasů, tak by mohly jako formu té korespondenční volby udělat i hlasování v počítačích. Elektronicky. Elektronicky. Což už by bylo úplně jasně, to by se nejsnáz manipulovalo. Takže tohle byla první obava, která mě k tomu vedla. Druhá obava, která je, tak je to, co nám teď slavnostně hlásí Evropská unie, že jako začneme dělat zelený úděl. A já jako historik si pamatuju, že to má pouze jeden předobraz v dějinách. Tohle už tu totiž jednou bylo. A to v Číně, za Mao Tse-tunga. Tenkrát se tomu říkalo velký skok vpřed. Ano. A bylo to velmi podobné tomu, co vlastně dneska chtějí zejména pak zelení v Německu a s nimi Piráti a zelení v Evropském parlamentu. A tam ta ekonomika byla kupodivu postavená, když odhlédnu
od toho, jak jako tavili ocel na každém dvorku, tak ta ekonomika byla postavena na něčem, co nám vnucují Piráti už i v Praze, a to je sdílení. Tam prostě a rušení rodin. To už v té Číně, tam to dělali komunama, kdy se stěhovávali dohromady, nehledělo se na to, jestli tam ty rodiny jsou nebo ne, prostě Direktivně je přemístili, tisíc lidí bydlelo v jedné komuně, společně se stravovali, společně sdíleli nádoby na vaření a úplně prostě všechno. Takže tahle sdílená ekonomika je vynález Mao Tse-tunga. A oni se dnes tváří, jakože je to to nejlepší a nejprogresivnější, co nás může potkat, zejména pak ve vztahu k životnímu prostředí, protože holt jako nikdo nebude zbytečně mnoho aut, protože auta se budou sdílet. Přesně tak, ale za prvé, za druhý, mají se přestat vyrábět spalovací motory. Ty elektromobily jsou, jsou strašně drahé, takže lidi si nebudou moc dovolit. Bude drahá elektřina, protože se budou rušit uhelné elektrárny, budou se rušit jaderné elektrárny. To znamená, že lidi nebudou mít ani na to peníze, aby uplatili šíleně drahou energii. A hlavně na to, na budeme platit jako spotřebovan kysličník uhličit. Ano. Jako to nám přirazí k daněm. Ano. Daním, aby jsme jako, že jich nemáme málo. Já naprosto s vámi souhlasím. Já jsem byl první, snad první v médiích, kdo jsem prohlásil, že Piráti a jejich spolek Zelení, že to nejsou levičáci, extrémní levičáci, že to nejsou neomarxisti. Já jsem říkal, to jsou maoisti. A přesně říkal jsem, oni chtějí udělat to, co udělal při kulturní revoluci velký Mao, podpořen máváním rudých knížek při velkém skoku kulturu, velkým skoku dopředu, kupředu. No. Ano. Sdílení, všechno, zvyšování neuměrné daní za nemovitosti. No proč musíme mít? Jen mimochodem, co říkáte na to, že Klaus Schwab v jedné ze svých těch knih, kterým propaguje ten zelený úděl a vůbec tu novou politiku, ano, tak tam citoval nějakého svého příznivce, který říkal, když jsem měl majetek, měl jsem strach, abych o něj nepřišel. Teď nemám nic a jsem šťastný. Mám totiž všechno. Mám to sdílené. Tohle to jsou přesně... Ale to je prostě po více jak 50 letech jako vykopali to, co se tenkrát Maovi nepovedlo, a tam se to nepovedlo tak, že přišel hladomor, při kterém zahynulo asi 40 milionů lidí. To jsou ztráty pomalu jak ve druhé světové válce. A jako ten to, s čím chtějí přijít, tak může mít velmi podobné důsledky. Ne snad až tak tragické, ale bude to znamenat schudnutí velké většiny Evropanů a Evropu odsunou na periferii moderního světa. Ano, udělají z nás v podstatě rozvojový kontinent. Vy jste říkal, pane Vašto, správně, že tady dochází teďka k přelomovým volbám. A já se zeptám na vaši prognózu, protože když vemu teďka naprosto střízlivě, já jsem přesvědčený o tom, že vyhraje Babišovo ANO. Není to žádná výhra. Na druhém místě vypadá to, že budou Piráti. To je tragédie. Jedná se o to, jestli na tom třetím místě bude koalice Spolu nebo SPD,
Protože když jsem to počítal, dával jsem si všelaký ty modely dohromady, tak pokud by SPD nedostalo tolik procent, aby bez nich nebyla možná sestavit koalice, když nepředpokládám, možná naivně, a to se taky zeptám potom, z koalici ANO a Pirátů, tak pokud to SPD nedokáže a nebude mít tolik hlasů, tolik mandátů, no tak potom nám hrozí opravdu 101, 102 koalice ANO, ODS nebo koalice Spolu. A ta otázka zní první, myslíte si, že by se po volbách mohl spojit Andrej Babiš s Bartošem, tedy ANO s Piráty? Je to vůbec možné? Zatím to vypadá, že jsou na kordy, ale jako víte, že v české politice je možné všechno. Já tak méně pamatuju, jak Spolu na kordy byl kdysi Miloš Zeman s Václavem Klausem. Ano. A dopadlo to dvakrát vlastně tolerancí. Nejprve sociální demokracie v roce 96 tolerovala Klausovu vládu, ačkoliv ta vláda vlastně získala jenom 99 nebo 98 mandátů. Ano. A takže byla menšinová. Ano. A o dva roky později naopak zase Klausova ODS tolerovala Zemanovu sociální demokracii. Ona pověstná opoziční smlouva. Takže byla. Takže jako v české politice je možné všechno, dokonce by, jenom si tady myslím, že by v tomhle případě té nějaké koalice nebo tolerance jedněch nebo druhých asi by neměly, asi by nahradili ty lídry někým jiným, kdo se do sebe nepustil tolik, aby to nebylo tak nedůvěryhodné. Ale to je první moment. Druhý moment, pokud se vracíme k SPD, tak dneska jsem četl docela zajímavý komentář na tohle téma, který měl jeden politolog, který jako SPD nějak nakloněn není, pan Mlejnek, který si všímal toho zaprvé, že SPD přichází s novým typem kampaně, což je ten kamion. A za druhé, že všichni, kteří odmítají mluvit o skutečných problémech, které trápí nás i Evropu, tak jak on říká, tak dolévají naftu do nádrže kamionu SPD. Ano, protože to je jediné, které o tom mluví otevřeně, o té problematice imigrace. Ono totiž, já jsem pak dostával ještě jako otázky toho typu, jak to, že já, který je přeci jenom je levicového smýšlení, tak kandiduji za SPD. A já vždycky osvětluju, že dnešní politika už není o tom dělení na pravici a levici. Dnes máte to rozdělení, na jedné straně máte konzervativce, což jsou lidé, kteří chtějí, aby ten svět byl normální a fungoval, jak má. No a na druhé straně máte progresisty, kteří přicházejí s takovými nápadama, jako je rasismus typu BLM, že jo, na černých životech záleží. Dokonce se nám to snaží vnutit i tady u nás. Už máme hnutí, že
jako na romských životech záleží a podobně. A budou chtít ten zelený úděl jako celá republika z hlediska dopravy bude vypadat tak jako Praha pod Pirátama a bude ještě hůř, protože sice budou elektromobily, ale nebude elektřina, která by je poháněla a tak dále. Prostě všechno, co si pamatujeme z té minulosti, tak v daleko horším, protože to má ten jako odkaz Mao Tse-tunga v tom velkém skoku vpřed a v tom sdílení a vlastně i v té kulturní revoluci, protože tam taky strhávali sochy a rabovali muzea a takovýhle. Takže dneska jako je i konzervativní levice. Já si myslím, že takovým příkladem toho, kdo ji reprezentuje, jsou dva bývalí členové sociální demokracie a dneska politici SPD, Ivan David a Jaroslav Foldyna. A to je příklad, to je prostě příklad toho, jak má vypadat konzervativní levice, která jde s těmi dalšími konzervativci, kteří mají jako trochu jiný základ, ale jde spolu proti těm naprosto šíleným nápadům, které nám mají převrátit svět na ruby, kdy jako si vymýšlí 72 pohlaví, chtějí, aby děti se rozhodovaly ještě před pubertou, čím chtějí být, bez ohledu na to, čím jako jsou biologicky daní a tak dál. Takže jako ano. Tak vy jste tady řekl několik tezí a já s nima souhlasím, protože dneska v podstatě máme konzervativci bez ohledu na stranickou příslušnost. A stejně tak máme progresivisty bez ohledu na stranickou příslušnost, to znamená bez toho dřívějšího dělení na pravici, střed a levici. Ano. Protože podívejme se, levicová, původně levicová ČSSD, sociální demokracie, tak z těch se za předsedování Sobotky a teďka Hamáčka, tak se stali liberální progresivisti až do nebe, podporující Evropskou unii, a totéž dříve levicové KSČM, která až na velké výjimky, několikeré výjimky, jde toutéž cestou. A to jsem říkal, protože se vás chci zeptat, jak jste přesvědčený, nebo mohl byste říct tip, protože do voleb máme necelých 80 dní, mohl byste říct váš tip, ne jak to dopadne, ale jinak se zeptám. Myslíte si, že se do sněmovny dostanou dnešní dvě strany koalice, to znamená sociální demokracie a KSČM, protože to je pořád ještě taková vládní koalice? Ano? Ano, jako nemyslím si to, protože jako pravda ty průzkumy veřejného mínění jsou zavádějící, že nám to předvedli i s tím, jak najednou vyletěli nahoru Piráti, kteří předtím měli 13 a stan 5% a najednou místo těch 18 měli přes 30 a pak zase začínají zpátky padat k těm původním hodnotám. To je, takže na ty průzkumy veřejného mínění moc spolehnutí není, ale jako jestliže v některých z nich figuruje sociální demokracie se 3%, tak to už samo o sobě je takový signál pro ty váhající voliče, aby ji nevolili. Že jo? Takže je otázka, kdo takovéhle
průzkumy organizuje. A kdo je platí. Ano, ano. A myslíte si, že já se osobně domnívám, že Jan Hamáček vede velmi úspěšně sociální demokracii do ztracena, to znamená mimo parlament. A myslíte si, že Vojtěch Filip to dělá s KSČM líp, nebo že ho taky čeká sešup pod 5%? Já bych v tomhle případě si myslel, že ty komunisti mají na rozdíl od sociální demokracie přece jenom pevnější voličské jádro. Takže jako s odřenýma ušima by mohli tu 5% hranici překročit. Protože oni se na rozdíl od sociálních demokratů de facto nestaví proti svým voličům. No, v podstatě ta politika sociální demokracie byla politika, která se rozhodla, že bude usilovat o jiný typ voliče. To několikrát zaznělo, že voliče ve velkých městech liberálně smýšlející. A teprve teď na poslední chvíli jako si vzpomněli, kdo je původně volil. Ale řekl bych, že trochu pozdě. No, já jsem četl minulý týden, že za jeden týden odešlo se sociální demokracie celkem 1400 členů. To je veliký propad. No. Ale není se co divit, oni opravdu to vedení šlo proti vlastním členům. Ale já jsem zároveň slyšel takové zvěsti i od komunistů, protože ti taky zradili ty své voliče, ty své tradiční voliče, protože oni myslí, že bojovali tady, já nevím, pomalu 100 let proti kapitalismu, tak najednou teď oni podporujou, tolerujou oligarchu kapitalismu, kapitalistů a jdou proti všem svým tezím, které dřív hlásali. Zapomněli také na ty lidi, na ty pracující, které dřív oslovovali. Tak snad mají to, nevím, uvidíme, ale zeptám se. Jako na druhou stranu komunistické straně velmi pomohli lidovci, tuším, že Jurečka, který se po 31 letech rozhodl, že tedy skrouhnou komunistické důchody, čímž bych řekl, že zmobilizovali ty, kteří by jinak ty komunisty volit nešli. No, jako, jestli je za tímhle Vojta Filip, tak to od něj byl velmi dobrý trik. Je to pravda, protože ano, tím, co udělali. Ale zeptám se ještě na další věci. Vznikají tady vždycky před volbami vznikají nové strany, které usilují o to, aby získali nějaké ty voličské hlasy a nikdy se jim nepodařilo získat tolik, aby dostali 5%, ale mají viditelnou snahu získat aspoň 1,5%. V minulých volbách to byly strany různé, teďka se zase tady objevily. Myslíte si, že tyhle ty nové strany mají šanci, i když jsou hodně slyšet, hodně jsou to žvouni, hodně jsou slyšet, myslíte, že mají šanci na to, aby získali potřebných 5% všech voličů? To je strašná spousta hlasů. Já se obávám, že tu šanci nemají a naopak jako myslím, že dnes nebo včera publikoval pan poslanec Kobza svoji analýzu, kdy si všímal toho, kolik hlasů právě v minulých volbách, hlasů, které by jinak připadly vlastenecké straně, v tomto případě SPD, dostaly ty malé subjekty, které nakonec do poslanecké sněmovny neprošly. Ale ani nedostali 1,5%? Ani 1,5%.
Tohle je jako záležitost, ve které se může skrývat všechno od idealismu až teda po tu kalkulaci s tím, že by chtěli překročit tu hranici, která vede k tomu, že se z té politiky stává podnikání, což je 1,5% hlasů. A jako nemyslím si, že pokud někdo kalkuluje takhle, tak že je čestný. Spíš naopak. Ale kalkuluje takhle kdekdo. Co si myslíte o policejské straně přísaha? Protože já jsem zjistil, že ve vedení přísahy se to hemží bývalými vysokými policejními důstojníky. Včetně pana Šlachty, že? A jsou tam i další. Co si o nich myslíte? To je poprvé, co já si pamatuju, tak poprvé, kdy policajti si založili vlastní stranu. Bývalý policajti. Bývalý policajti, ano. Bývalý, ano. V tomhle případě a je to politická strana, která je po dlouhých letech vlastně profesně orientovaná a zaměřená a jako evidentně v průzkumech jim fandí, ale jako já si zase vzpomínám na další příklady ze své politické praxe, kdy podobným způsobem průzkumy vyzbyhovaly a dávaly šanci nějaké straně, co se jmenovala, myslím, Důchodci za životní jistoty nebo podobně, a skončilo to tím, že jeden z nich pak před televizní kamerou žvíkal Brouka po témníka. Ano. Protože prohrál sásku. Prohrál sásku. A stejně tak si oba dva pamatujeme, když se založila Unie svobody, tak ze začátku v té volební kampani ten rok, řekněme, tak jim lezly průzkumy šíleně nahoru. To byl tam pan... Skoro ke 20%. Ano. Zatímco Klausovi ODS dávali maximálně 10. Ano. A skončilo to tím, že jako Unie svobody dostalo 8,5% a ODS Václava Klause 27,5%. A pak z toho byla opoziční smlouva. Ano, přesně, z toho potom to byla opoziční smlouva. A nebo vemte si každé volby, do kterých šel Tomio Okamura, ať už to byl Úsvit, anebo teďka SPD, tak v každých volbách, ať se jednalo komunálních, krajských i parlamentních, tak vždycky ty agentury, které dělají ty průzkumy, tak jim ubírali. Ani jednou se nestalo, že by se ty agentury u SPD trefily. Vždycky to bylo zhruba na 50% skutečně dosažených hlasů. Pane Bašto, tak je to úmysl poškodit vlasteneckou stranu? A nebo jsou tak neschopní ty agenturníci? Já bych spíš počítal s tím, že na průzkumy, na předvolební průzkumy se lze dívat především jako na součást předvolební kampaně. Takže tam by bylo docela zajímavé sledovat, kdo které průzkumy si objednal a zaplatil. To je první moment. Druhý moment pak je, a to je u nás, a nejenom u nás, ale třeba i v sousedním Německu a v dalším, jsou pak ještě hraje roli to, že lidé, kteří ty průzkumy provádějí, tak ne vždy se drží toho, že by především měli být nestranní a nikomu nefandit, a tady prostě jasně vidíte, že
jak novináři, tak tyhle agentury velmi jednoznačně preferují určitý typ politiky a určité politické strany. Nejlépe to bylo vidět na Tečko, na těch Pirátech, jak prostě zázračně během jednoho měsíce vylétli o více jak 100%. Takže jako ano, pak je tam ještě třetí moment, který je, oni tyto průzkumy mají taky charakter sebe se naplňující předpovědi. Prostě ti výzkumníci se domnívají, že když budou tvrdit, že Piráti mají dostat se stanem 32%, tak jim to lidi uvěří a budou jim to hodit. Takže vlastně ta jejich předpověď se sama o sobě začne naplňovat. A je to v podstatě ovlivňování voleb. Tak. Takže pokud byste měl pravdu v tom, já jsem na tohle tak nekoukal, že ten rozdíl mezi tím, co předpovídali SPD a volebním výsledkem bylo 50%. No tak plus mínus. Plus mínus, tak jako teď připouštějí, že by SPD mohlo mít více jak 10%, takže po volbách nějakých těch 21-22% by se docela hodilo. Hodilo, já bych byl úplně šťastný. Ale jdeme teď na další téma. Opět se tady stalo minulý týden v Německu, myslím, že se jmenovalo ve Würzburgu, kdy jakýsi somálský emigrant tam si šel koupit do obchoďáku nůž a povraždil tam asi 3 nebo 4 ženské a další lidi zranil. A já jsem se s hruzou, pane Bašto, dočetl, že ten člověk nepůjde před soud, protože je šílený nebo frustrovaný, nebo já nevím, jak to tam psali, a že půjde do nějakého sanatoria. Ale četl jste někdy v poslední době, když se tyhle ty útoky nožem velmi často na západní Evropě opakují, že by tam některý ten útočník, i když volá Alláhu Akbar, což je bojový křik, že by byl normální a šel si to odsedět. Většinou jsou nepříčetní. Ano. Je to zvláštní, protože člověk by si pak mohl myslet, že soudy považují za nepříčetné všechny stoupence podobných náboženství a podobných náboženských směrů, ale to asi tak není. Prostě je to důsledek politické korektnosti, protože přece není možné přiznat, že ti migranti, které s takovým nadšením a vervou paní Merklová v roce 2015 pozvala, tak způsobují takovéhle problémy. A mě v poslední době zaujala jiná věc, která myslím, že daleko víc než cokoliv jiného ilustruje politiku dvojích standardů, a to je Litva. Že jo? Protože prostě v Litvě sídlí paní Cichanouská, která o sobě tvrdí, že vyhrála volby Bělorusku. Litva podporuje všechny sankce Evropské unie vůči sousednímu Bělorusku a tak dál. Takže prezident Alexander Lukašenko se rozhodl, že se Litvě pomstí. I začal, otevřel
leteckou linku, tuším z Bagdádu do Minsku, a dopravuje tam migranty z blízkého středního východu, případně z Afriky, a ilegálně je převádí přes bělorusko-litevskou hranici. Jako zatím toho moc nesvět, protože od začátku roku je to asi 1800 lidí. Pravda, že za poslední měsíc nebo dva je to přes 1000. A ovšem, jako Litevci, když tohle zjistili, tak se začali chovat velmi zodpovědně. Zaprvé tedy přijali zákon, který trestá nezákonný přechod litevské hranice. Najednou. Ten zákon má tři vlastně takové, dodržuje tři zásady. Ta první je, že každý, kdo ilegálně, to znamená bez papíru a tohle a víza a tak, překročí litevskou hranici, tak bude zatčen. Za druhé, když ho zatknou, tak ho budou internovat do nějakých zařízení, ve kterých může strávit až půl roku. A třetí, jakmile se to vyjasní, tak bude deportován do země, ze které přišel, do země svého původu, případně do toho Běloruska. Já nevím, jak si to dohodnu, jak to tam dopadne. K tomu ještě jako litevský parlament Sejm přijal rezoluci, která říkala, že cílem těch ilegálních migrantů je narušit vnitřní pořádek Litevské republiky. Takže každý, kdo se tohodle účastní, je vlastně provozuje agresi vůči Litvě a je to součást hybridní války, a nazvali je v té rezoluci ty ilegální migranty hybridními agresory. No a teď se podívejte, že jako tohle dělá Litva správně, protože tuší, co to v sobě nese, kvůli 1800 migrantů. Že ve stejné době neziskovky, de facto pašerácké neziskovky do jižní Evropy dovezly 100x víc těch samých lidí, kteří jsou označeni jako hybridní agresoři, jako nepřátelé naší civilizace, tak to nikoho nevzrušuje. Naopak, ještě ti pašeráci dostávají státní vyznamenání. Ano, dostávají dotace z Evropské unie. A další věc, oni tam litevci postavili... Tak jako bysme se, jako já si myslím, že tohle je docela, ten litevský příklad považuji za velmi přínosný, a jako pokud bude SPD po volbách mít možnost ovlivňovat vládní politiku, tak bychom jak ten zákon, tak tu rezoluci v rámci to jako zahraniční politiky prostě měli okopírovat a přijmout. A pokud to bude platit a Evropská unie to nebude vadit Evropské unii a komisi, paní Jourové třeba, to nebude vadit u Litvy, no tak by to nesmělo stejný zákon vadit ani i u nás, ne? No, jako já si myslím, že prostě tady jako ve své de facto trochu iracionální nenávisti k východu Evropy
udělala Evropská komise opravdu fatální chybu. No, nenávistí hlavně k Lukašenkovi, že jo? A teď už je to v, prostě jenom o tom mít politiky, kteří budou dostatečně předvídaví a stateční, aby podobné zákony přijali i u nás. Je to jednoduché. A pane Bašto, zaznamenal jste nějaké negativní ozvy od Evropské komise, Evropského parlamentu? Já jsem se na tom ptal pana Davida včera, když jsme si povídali, a on říkal, že nic takového to tam neřešilo. Jak je to tedy možné, vysvětlete nám, jak je možné, že zatímco Litevci dostanou od Evropské unie dotaci na postavení plotu na bělorusko-litevské hranici? Ne. V tomhle se mýlíte. Tam je to složitější. Ten Evropská komise odmítla ten plot na litevsko-běloruské hranici financovat. On žádali, tak oni to odmítli. Oni řekli, že stavba plotu je proti zásadám Evropské unie, proti zásadám Evropské komise, že oni samozřejmě jako dají peníze na zabezpečení té hranice, aby byly tam detektory pohybu a bylo zachyceno každé ilegální překročení, ale ty peníze pak půjdou na to zacházení, lidské zacházení s těmi migranty. A jenom je třeba říct, že například litevský prezident se nechal slyšet, že jakoby ten Sejm neměl přijímat takhle radikální zákony, protože je třeba dodržovat lidská práva migrantů. A tak dál. Že jo. Takže jako samozřejmě, že oni brzo zjistí, jakou udělali chybu, že a budou vytvářet na Litvu tlak, ale asi ne takový, který by jim zakazoval tohle zacházení, ale prostě postupně Litevci zjistí, že když nezmění zákon, nedostanou některé dotace a tak dál, že jo, to známe to, jakým způsobem vyhražují Polsku, Maďarsku. Jenom k tomu takovou drobnost. Před 4 lety v roce 17 postavila Litva 160 kilometrů dlouhou zeď na hranicích s Kaliningradskou oblastí. A tam tenkrát to zdůvodnili tím, že to má bránit pašování uprchlíkům a provokacím. A to Evropská unie zafinancovala. Ano, takhle to bylo. To zeď, ano. V tu zeď, nikoliv tenhle plot. No, takže tady vidíte prostě ten jako dvojí metr a také prostě jednoznačné vymezení toho, kdo je nepřítel a kdo ne. Takže proto si myslím, že jako Litevcům ten zákon dlouho nevydrží, že ho nepochybně někdo dá k soudu. Ale to je zákon, který by měla přijmout celá Evropská unie. Ano, přesně tak. Jenomže, pane Bašto, my se přece nesmíme bránit náporu těch migrantů, teď proto jsou sem těmi neziskovkami vozený. Ale no, to je přece naprosto jasné. No ale to je ten rozdíl mezi progresivisty a konzervativci, protože prostě o migraci
platí to, co řekl už před mnoha staletími slavný lékař Paracelsus o lécích. On říkal, jako něco může být lék a něco může být jed. A většinou rozhoduje jenom použité množství. A masová migrace je správně, jak ji označili Litevci, je prostě hybridní agrese a hrozba. Zatímco přirozená migrace, která dodržuje především ty pravidla, to znamená, že ti lidé si zajišťují třeba práci, než se někam stěhují, dostávají vízum, mají doklady v pořádku a tak dál. Tak to je ten lék, že jo, v mnoha případech. A tohle to už je ten jed. A tohle už je prostě ten jed. Zeptám se na další věc. Zatímco, dneska jsem se načetl... Pardon, jako se solí, abych to teda přiblížil. Špetkou soli si můžete osolit polévku a když do vás někdo narve 10 dekar, tak vás zabije. Zabije, ano, ano. Zeptám se vás na jinou věc. Teda souvisí to s tím, máme tady Schengen. Chorvatsko je členem Evropské unie, nevím, jestli je, ale myslím, že je taky už členem Schengenu, ale ono přestává to platit díky tomu covidu. Teď jsem dneska četl, že třeba do letovisek do Chorvatska se na hranicích s Chorvatskem stojí 4 hodiny, až 4 hodiny, co je tam hodně aut, protože ty Chorvati kontrolují ty covid pasy a všechno velice důkladně. Mezitím na druhé straně jsem se dočetl, že do Itálie a do Řecka teďka denně v létě jezdí až 4 až 8 tisíc migrantů na lodičkách a na těch lodích těch neziskovek. A oni tam normálně můžou přijít, nikdo je nekontroluje, nikdo je nezjišťuje, jestli nejsou pozitivní. Jak je to vlastně možné, že na nás, na Evropany, i ve naší vlastní zemi si nemůžeme jít bez nějakého certifikátu, že jsme si nechali šťourat do nosu ani na oběd, do restaurace, ale tíhle ti lidé se pohybují po celé Evropě a nikdo se na nic jich neptá. No, nemůžou být roznašeči. Jak je to možné? Proč se s nimi nic nedělá? A tak zaprvé to je ta politika toho dvojího metru a za druhé jako vlastně z tohoto pohledu těch, je to jenom pokračování toho, o čem už jsem mluvil. Protože vy, když chcete někam cestovat, nejenom v rámci Schengenu, i když teď kvůli covidu v rámci Schengenu, tak musíte mít všechny doklady, všechny záležitosti v pořádku. A na vás a prostě jako na chudej lid je na vás přísnost. Zatímco migranti z Afriky, z Asie, z těch nejchudších zemí mají nad váma navrch, protože jim je povoleno překročit hranice bez dokladů, bez toho, že by je někdo vyšetřoval na jejich choroby, že by někdo, přestože se stěhují k vám do země, kde budou třeba žít trvale, aby někdo zjišťoval jejich kriminální minulost, což by se v případě, že by žádali o vízum a tak de facto mělo stát a tak. Takže jako tím cílem těch, které jsme si vlastně nezvolili, ale kteří jsou v čele Evropské unie, je postupná výměna obyvatelstva. A
ti, kteří přicházejí, tak můžou všechno. Zatímco na nás platí všechno omezení. Všechno opačně. Na to je prostě jediná odpověď, jako z takového spolku jít pryč. Tak, a to jsem se chtěl na to zeptat, jenomže ono to je dosti složité. V současném sestavení sněmovny a senátu není možné, aby prošel z návrh SPD zákona o obecném referendu bez přívlastků. Zkrátka to není možné, protože už senát řekl, že takový zákon přes ně neprojde. Je to ústavní zákon, bez senátu to nejde. Totéž platí u té druhé možnosti podle Lisabonu, to znamená u ústavní většiny senátu a sněmovny, že by prohlásili. Ale myslíte si, pane Bašto, že kdyby nebyl pán Bůh doma a ten zákon o tom referendu bez přívlastku, bez omezení prošel, že v současné době by se opravdu těch 51% těch povinných, kteří by měli hlasovat, že by se vyslovili pro odchod z Evropské unie? No, já z toho mám totiž obavy, že ne. Já vám odpovím jinak. Já jsem si pečlivě přečet, co nám sliboval pan Timmermans, co všechno nás má potkat, co všechno se má zdražit, co všechno nám zakážou. Pak projde nejen zákon o referendu, až tohle nastane, tak je docela pravděpodobné, že projde nejen zákon o referendu, ale s velkou převahou kolem 70% i to referendum. Kéž by to tak bylo, jako, ale víte, to je jako jistým způsobem stejné, že jako ta Evropská unie dělá všechno pro to, aby se stala naprosto nesnesitelnou a zbytečnou institucí. Dělají, oni si totiž myslí, že už můžou všechno. Zeptám se ještě na další věc. Já jsem sledoval pana Timmermanse a mi připadá, že ten člověk má, řekl bych, já jsem zapomněl se na to zeptat pana Davida včera, to je psychiatr. Nepřipadá vám, že ten člověk není duševně zdrav, pan Timmermans? Ale tak já, když sleduju ty vybrané záběry z Evropského parlamentu, tak já bych řekl, že ta diagnóza platí pro většinu parlamentu a Evropskou komisi taky. Taky. On tam, Ivan David včera říkal, že opravdu někteří ti poslanci, europoslanci, že jsou opravdu méně chytří, méně inteligentní, tak ono taky, proč by byli, že jo? Oni tam jsou hlavně vybrali peníze. A takže vy si myslíte, že až nastane, ale nebude pozdě v tu chvíli, až nastanou všechny ty, až nám zdraží, má stát třeba litr benzínu nebo nafty 100 korun. Ano. Má stát asi desetinásobně víc kilowata, to znamená 30 korun. To znamená, že nebudou lidi mít peníze na to, aby si topili, svítili. Má se uvalit zase podle návrhu toho zeleného údělu až 200% ekologická daň na maso. No. Jo, no teď to je v podstatě nás tady úplně ožebračej. Ale jak, myslíte si, že potom bychom se z tohohle toho mohli nějak dostat? Že ono by to nějakou dobu trvalo? Než by se ten, řekl bych, ten hněv lidu vybublal na povrch? Já myslím, že by to, podívejte se, co udělala ekologická daň na palivo ve Francii. Byť nejsme tak vznětliví jako Francouzi, ale na druhou stranu zase jsme daleko důslednější. Takže tady, když by se to jednou zlomilo, tak by to šlo strašně rychle a velmi nekompromisně. Sice žluté vesy tam byly hodně dlouho, ale nevybojovali si nic. No. No, tak zastavili aspoň to zdražování, tu ekologickou daň na naftu. Že?
jistě, ale jako od toho ho jinak nevybojovali. A teďka další, poslední úplně záležitost. Já z ní mám hrůzu, abych se vám přiznal. Otevírá se Overtonovo okno. Už se začíná tady mluvit o tom, jak si přeje 30% občanů, aby bylo očkování proti covidu povinné, každýho bez rozdílu. Nemáte obavy, že Adam Vojtěch půjde touhle cestou a bude chtít nařídit to protikovidové očkování každému? Já jsem dneska četl článek z nějakého převzatý z nějakého anglického časopisu odborného, že člověk, který prodělal těžký covid, takže má tu buděčnou paměť, ty lymfocyty, doživotně imunní, že je vůči ty nemoci. A že očkovaný takového člověka by bylo nebezpečné. A oni to chtějí, jak se nadívat na tenhle problém? Povinného očkování všech bez rozdílu ze zákona. Tohle je asi příliš. Na druhou stranu, já si pamatuju, že jsem vyrůstal za situace, kdy prostě se rozhodli, že se vymítí pravé Neštovice a dětská Obrna a další věci a očkování bylo povinné a dosáhlo se toho. Ale pane, takže, pak toto nebyly mRNA vakcíny, ty neovlivňovaly DNA tak člověka. Jako je pravda, že tam to byly věci, to byly jako přípravky, které byly oskoušené. Přesně tak, ale oskoušené. Jako na druhou stranu ta otázka, teď to asi řeknu hodně ošklivě, ta otázka toho, jestli se bude hovořit o nebo bude muset hovořit o povinném očkování, tak tu rozhodnou nové mutace viru. Prostě buď to nebude zapotřebí, a nebo to bude takové, že se všichni nechají očkovat dobrovolně. Uvidíme. Já teda jsem to prodělal, věřím, že jsem imunní, a to očkování by mi touto vakcínou uškodilo. Jako v tomhle případě je samozřejmě zapotřebí také si všímat toho, protože tím cílem není očkování, tím cílem je imunita. Imunita, přesně tak. A jako prosazování povinného očkování všech, to je záležitost, kterou prosazují velké farmaceutické koncerny. Ano. Máme 20. hodinu, je přestávka už za tím, ale pane Vašto, protože jste volebním lídrem v Pardubickém kraji, tak na vám jako jedničce na kandidáce, a nejenom vám, ale všem vlastencům, všem espeďákům, tak pouštíme teďka jako první písničku hymnu SPD. A vždycky, když tady bude nějaký espeďák, tak se ta hymna bude hrát. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám pana Jaroslava Baštu. Pane Bašto, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A hned se zeptám na první otázku, která nám došla od nějaké posluchačky, která napsala, že ten pokřik Aláhu Akbar není bojovým pokřikem, a že to je jako žehnej vám Bůh nebo něco takového. Jak já mám informace, tak je to jinak, jak to vidíte vy. No tak zaprvé... Jak historik znáte to. Ano, zaprvé to je... Aláh je veliký, přesný překlad. A za druhé s tím, že jako bojový pokřik... Já bych řekl, že to není, že
ti lidé v těch zemích, ve kterých je větší muslimská populace, jako třeba ve Francii nebo Německu nebo tak, kteří mají ty zkušenosti s atentáty, tak si celkem správně to Alláhu Akbar překládají jako povel k zemi. Když to někdo vykřikne, tak se dá předpokládat. Jinak samozřejmě, když se podíváme na historické materiály, tak ty džihadisti i v těch válkách to používali jako bojový pokřik. Tak tam je toho ještě víc, protože oni mají v tomhle propracované nejenom ty pokřiky, ale třeba i gesta. Já jsem se třeba díval na to, jak zastřelili ruského konzula v Ankaře, a ten policista, který to udělal, měl zvednutou pravou ruku nad hlavou a vztyčen ukazováček, což je přesně jedno z gest těch džihadistů, těch jako islamistů, protože to poukazuje nahoru. Tak vážení přátelé, já jsem to neřekl číslo, takže ještě jednou můžete už teď i volat do studia, telefon je zapnutý, a psát SMSky na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A mám tady SMSku, která není dotaz, ale i tak je pěkná. Dobrý podvečer do studia. Zdravím váženého hosta pana Baštu. Zdravím váženého pana Kapala. Chci vyjádřit obdiv panu Baštovi za jeho velké vědomosti a jeho pracovitost. Jsem volič SPD a jsem rád, že pan Bašta je lídr SPD za Pardubický kraj. Výborná volba SPD. Přeji vám oběma především hodně zdraví a pevných nervů, píše Oldřich právě z Pardubického kraje. Takže předpokládám, že tam budete jezdit. Ano. A bude nás čekat nejprve kampaň a pak spousta práce. Takže v podstatě se možná uvidíte s panem Podřichem někde. Ano. Určitě by se pak měl přihlásit jako autor téhle SMSky do rádia někde na meetingu. Takže, pane Podřichu, je to pozvání, abyste si potom osobně mohl popovídat s panem Baštou. Tak já vemu další SMSku. Dobrý večer, vážení pánové. Velmi kvituji a gratuluji panu Baštovi k prvnímu místu na kandidáce SPD v Pardubickém kraji. Můj hlas máte jistý. Děkuji za vaši práci, pánové, píše posluchačka Zuzana. Děkuji, taky. Já si myslím, tak teď se nám to tady rozdělo, já si myslím, že to byla velmi dobrá volba od vedení SPD, protože vy jste známý politik, máte za sebou neskutečné množství zkušeností z politické práce, jste moudrý muž, máte opravdu velké vědomosti. Já se domnívám, že budete velmi platným členem SPD ve sněmovně a troufnu se odhadovat, že se asi budete díky vaší profesi velvyslance, diplomata, asi se taky budete věnovat zahraniční politice, nebo co máte představu, že budete v té sněmovně? Přesně o tomhle jsme se bavili, protože je zapotřebí, aby ve sněmovně a vůbec v politické straně byli odborníci na daná témata. Já mám za sebou nejenom to, že jsem byl velvyslancem jako v Ruské federaci, ale také ve Střední Asii, v Kazachstánu, Kyrgyzstánu, Turkmenistánu a potom na Ukrajině. Ale také jsem byl náměstkem ministra zahraničních věcí a myslím si, že mám jeden z takových rekordů, protože jsem tím náměstkem byl hned pod třemi ministry.
Tak máme tady telefonát první, takže dobrý večer, už můžu říct, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, zdravíme pana Baštu, jak už bylo řečeno, moudrý člověk, moudrý, to je potřeba. A teď otázka, dnes jsme zaslechli zprávu z Maďarska, o tom jsme se v první hodině nebavili, jde o to, že pan Orbán vyhlásil referendum ohledně těch záležitostí v těch školách, jestli by se pan Bašta k tomu mohl vyjádřit k problematice v Maďarsku. Jinak zdraví, já jsem se nepředstavil, Zdeněk z Brna, německý boxer, manželka, jsme na terase a všechny zdravíme. Vás taky zdravíme. Děkujem, jenom stručně k tomu Maďarsku. V podstatě ten maďarský zákon a to všechno kolem něj se točí kolem toho, kdo bude mít na starosti sexuální výchovu maďarských dětí. A jestli jejich rodiče, anebo nějaké neziskovky, které je budou přesvědčovat o tom, že nejsou dvě, ale 72 pohlaví. Takže já si myslím, že výsledek referenda se dá odhadnout předem. Já si to myslím taky. No tady jde o to, že prostě Maďaři vyhlásili referendum. Tady se stále u nás v Česku mluví, že tady to referendum nemůžeme to prosadit tedy. A v Maďarsku se vyhlásilo, dnes jsem to četl tedy, že se vyhlásilo referendum o téhle věci, protože ta bruselská nomenklatura prostě bojuje proti Maďarsku, proti Polsku. A takže oni se brání velice aktivně a to bych chtěl tady podtrhnout, že SPD má samozřejmě tady v tom Maďarsku velkého partnera v otázce referenda a že by tady samozřejmě pan Bašta, ale hlavně pan Okamura Fiala měli více spolupracovat tady s tím Maďarskem. To je moje tady. Jinak vás zdraví manželka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jako máte plnou pravdu a jenom chci říci, že tady je vidět, že ten tlak toho Bruselu může mít velmi pozitivní dopad, protože jak Maďaři, tak Poláci, aby se mohli bránit, tak se musí opřít o toho, kdo jim může pomoct a to jsou jejich vlastní občané. A já bych jenom dodal, že nejenom Maďaři, ale dneska jsem se dočetl, že Poláci vyhlásili nebo přijali zákon o škole, že od září se budou dívky učit ve škole polské dívky na těch základních školách mravnosti a čistoty. Tam bylo psáno. Mravnosti a čistotě. To znamená, aby nepodléhali těm tlakům z té západní Evropy, kde ty různé neziskovky tam učí malé děti v první, druhé třídě takzvané mazlení sama se sebou nebo sám se sebou. A tak si to chtějí zakázat a zvedl se velký pokřik v Evropské komisi, že a už zase hrozejí sankce nejenom Maďarům, ale i Polákům. Takže brání se tomu tyhle ty dva státy oba dva. No, je potřeba, abychom my zvedli tedy pěst proti tomu, protože tak jako nějaké takové jenom míru milovné záležitosti s tím Bruselem prostě nesedí. To, a samozřejmě jste řekl správně v té první hodině, že ty žluté vesty, i když tam byl tedy, to řeknu brněnský bugr pěkný, bugr tam byl, tak stejně se toho moc nedosáhlo a jedině volby, my snad můžeme jedině teď v těch volbách v říjnu ukázat, koho volíme a co se má stát s námi, protože jinak
to dopadne velice špatně. Přesně tak. Ano, ano. A proto tyhle volby jsou mimořádně důležité. Dokonce bych řekl, že asi nejdůležitější volby za těch posledních 31 let. Naprosto, naprosto souhlasím. A jenom bych dodal, pane Mirku, že on to tam v Maďarsku a v Polsku to je jednodušší. Zdeněku, pardon. Je to jednodušší v Maďarsku i v Polsku, protože tam ty správné názory razí prezidenti, premiér a mají podporu v parlamentu, takže tam se to zkrátka lehce mají většinu v parlamentu, jak Maďaři, tak Poláci. Tak no, tam se to lehce prosazuje. To je cesta, jak toho dosáhnout. Tak, vyhráte volbách. Ano. Tak to jo. Je jediná cesta. Ano, je. Děkuji za odpovědi. Ještě jednou zdravíme pana Baštu, pana Kapala samozřejmě a těšíme se na další rozvoj. Včera to bylo také dobré. To musím tady pochválit. Včera pan David. Ano, ano. Ivan David je vždycky dobrý. To je prostě paráda, že on nás informuje, protože jinak od těch lidí, co tam jsou, se nic člověk nedozví a jedině ten pan David to tam monitoruje a předává to dál, čili on tam zmiňoval tu z toho KSČM, jak ona se jmenuje. Konečná, že teď si dává na něho, zase to řeknu brněnsky, dává si na mě bacha. Bacha, protože já to o ní řeknu, co ona tam tady povídá v tom. Takže pan David, sledujeme ho na Facebooku, paráda, pan Bašta také. Zdravím vás ještě jednou a příště se zase uslyšíme. Naschledanou, děkuji. Tak já jenom můžu slíbit, že pan Bašta tady bude do těch voleb ještě několikrát, abychom poznali a popovídali si o to, co bude prosazovat. Takže budete mít možnost se ho taky ptát tam. Teďka přečtu další SMSku, která tak nejdřív telefon mi tady zvoní, takže dobrý večer, už se můžeme povídat. Dobrý večer, u telefonu Šárka z Polabí. Já bych chtěla moc pozdravit vás, pana Kapala, pana Baštu. Chtěla bych jednak zdát hold panu Baštovi, protože ho mám velice ráda, je to velice chytrý a moudrý člověk. Stejně tak, pane Kapale, mám takhle ráda i vás. Vy jste taky taková studnice moudrostí a vědomostí a taky ještě pan Skála. Takže chtěla bych vám poděkovat za hezký pořad, který máte i za ty vaše dva hosty. A chtěla bych se vás zeptat na jednu věc. Sledovala jsem dneska, že ve Francii nějak ten prezident Macron předprezuje ohledně očkování. A že už se tam nějak snad i milion lidí trošičku leklo, takže se nechali očkovat. Ale jsou tam na druhé straně velké demonstrace, že to lidi nechtějí. A nevím, co si o tom myslet, jak se myslíte, že to bude vypadat dál, jestli skutečně on bude předprezovat až do té míry, že jako ty lidi přinutí hodně. A jak to bude vypadat eventuálně u nás tady, protože většinou to, co se děje tam na tom západě, tak za chviličku je tady u nás. Co takhle sleduju třeba nějaké ty diskuze a to třeba i na Seznamu, i na Novinkách, tak teď zjišťuju, že se tam dává velký prostor i těm lidem, co jsou neočkovaní a že tam můžou dost teď oni sami jakoby říkat své názory. Myslím si, že u nás by se to takhle až daleko nelajzle udělat. Nevím, zajímá by mě váš názor a děkuji moc za vaše vyjádření. Naschledanou. Naschledanou, tak poněbaž to nejdřív. My jsme o tom mluvili v závěru té první hodiny, já osobně si myslím, že o tom, jak to bude s očkováním, vlastně rozhodne to, jakým způsobem se bude nadále chovat ten virus. Takže jsou vlastně jenom dvě možnosti. Buď to přestane být tak těžké až tragické, jako to bylo v některých měsících letos a začne ustupovat a pak jako možná nebude takový tlak na ta očkování a nebo na druhou stranu situace se zhorší a většina lidí se nechá očkovat dobrovolně preventivně. Tak já jsem se o tom bavil včera už s lékařem, starým lékařem, který měl 45 letou praxi, v loni skončil z praxi, protože už je taky přesluhoval hodně let. A on mi řekl jednu podstatnou věc.
A to, pokud by se zákonem nařídilo povinné očkování, pak by stát s plnou odpovědností přebíral veškerou odpovědnost za případné maléry, které by tím očkováním ty lidé mohli získat. Protože oni chtějí očkovat děti, jak říkal pan Svoboda, Bohuslav Svoboda z ODS, od 6 let, to je primář, byl to, myslím, že Bulovky, a primátor někdejší, tak v podstatě se přiznává, pane Bašto, že už 6 dětí na to očkování, které si to vzalo, ale ne takhle malý, větší, zemřelo, což jsou teda na těch počtech promile. Ale jestliže to bude povinné ze zákona, tak ty rodiče těch 6 dětí by žalovali stát. A jestliže to stát uzná jako zákonem povinné, tak těch žalob by mohlo být hodně. A stálo by to ten stát hodně peněz. Z toho důvodu já si myslím, že oni to budou obcházet a ten zákon u nás nebude. Že to bude povinné. Tak, další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena, vás pozdravuje, pana Baštu. A chtěla bych říct, pane Bašto, já se očkovat opravdu nenechám, protože to je tu udělané proto, aby likvidovalo národ. Zkuste si přečíst pravdu. Tady je to nachystané, aby se likvidovalo a méně počet lidí národa bylo o 7 miliard lidí, aby bylo méně. A hlavně slovanský národ. Proč právě nechodí ti Arabové, islámisté a ostatní očkovat se? Proč ti lidi žijí a můžou si rodit, můžou mít děti a my máme být bez dětí, třeba některé rodiny vůbec si to nemohou dovolit, protože nemají už peníze a tady my vymíráme. Já se opravdu očkovat nenechám. A kdo se nechal očkovat, má placebo, má B12, má vitamin a má pravidelně, co doktoři mají pravidelně, musí se očkovat, protože mi doktorka jedna řekla, jo, my tady máme prostě očkování. Jak si to představujete, když nám tu lidi tolik chodí s nemocema? To už bylo za komunistu, ale výborné, výborné. Pravé naše očkování, které opravdu lidem dávali tu imunitu, silnou imunitu. A to dostal Babiš, ostatní, já myslím, že aj pan David, všichni tohle dostali a lidem se mluví úplný opak. Co vy mi na to řeknete? Já se očkovat nenechám, raději umřu na ten koronavír. A nebo si vemu léky. Na to izoprinosin, neosin, groprinosin, toto všecko je. Co vy na to odpovíte? No tak jako v tomhle případě se samozřejmě musí respektovat osobní volba. Takže jestli se rozhodnete, že se nenecháte očkovat, nikdo by vás k tomu neměl nutit. Přesně tak. A neměl, protože já bych opravdu stávkovala a hlady bych radši zemřela. A s tím koronavirem, tohle si, ať si nechají sobě, ať si to napíchají. Jenomže oni si dají vitaminky, oni si berou normálně B12. Nebo Bčko normálně a tak, a dostanou si normálně ty nejlepší vitaminy a potom tady nám dělají reklamy, ukazují nám lži. My nejsme hloupí český národ někteří, že víme, jak nás klamou. Babiš nedostal nic, nikdo nedostal nic a vlastně bez toho se dá být jenom léky, léky a to je hlavní věc. Léčit se, hotovo. A já přeju vám krásný večer. Jo, a ještě vám přeju do toho SPD, to jsem šťastná, to jste mi velmi udělal. Velikou radost, moc vám děkuji. Já děkuji taky. A pane Kapal, taky vám děkuji za to, já jsem se rozčílila trošičku. A promiňte mi, pane, váš to za to. Ne, pořádku. Paní Jarenko, no. Dobrou noc. Já bych jenom řekl, ještě dodal, jsem se taky dočetl, že dcera pana premiéra, myslím, že se jmenuje Vivien, takže se nebude očkovat proti covidu, protože si nechali udělat ty zkoušky na ty protilátky, na ty lymfocyty a má velmi vysokou imunitu, takže by to očkování bylo kontraproduktivní. Zeptám se vás, jestli je tohleto se dostalo na povrch v médiích o premiérově, dceři a premiérovi, nebude tady snaha o změnu těch podmínek tak, aby tu
aby to IgG testy, aby uznali jako důvod zbytečnosti očkování. Zatím to neuznávají. No, ale jako v každém případě mám pocit, že při nějakém cestování se tohle bere v úvahu. Já nevím. Jako ta přirozená, nebo ta získaná imunita. Tak, další dotaz. Vážený pane Vladimíre a vážený pane Bašto, za mých školních let se nás učitelé ptali, čím chceme být, jaké řemeslo nebo studie si zvolíme. Dnes se řeší pohlaví. Je to zvrácený svět, píše paní Marie. Jako mohu jenom souhlasit, protože to je právě to téma těch pokrokářů, těch progresivistů, protože se zaměřují na něco, co vlastně z praktického hlediska nebo z hlediska budoucnosti je úplně jinde, než to rozhodování, čím budete. Jo, to je prostě odklon od toho vnějšího světa směrem dovnitř, kdy oni budou nebo řeší ten problém, jestli je kluk nebo holka, ačkoliv odmítají vzít na vědomí, že takhle už příroda dávno rozhodla, ještě před jejich narozením. A vyplývá to z toho, že takovýhle, jak řekl bych, zbytečné starosti, kterým zatěžují těm dětem hlavu, tak namísto toho, aby se jich opravdu ptali, čím by chtěli ty děti být, čím, v jakém oboru by chtěli pracovat, protože dneska se práce nenosí, aby věděli, na co se mají připravovat a na co mají studovat. To, co se dneska neřeší opravdu, tady se řeší, jestli opravdu bude kluk nebo holka. A je to, podle mého názoru, ty děti o tom nemůžou rozhodovat sami ve svých 12-13 letech. A třeba v Anglii už je předpis, že nesmějí do toho rodiče vůbec mluvit. 13-letým dětem nesmějí mluvit o tom, jestli chtějí být klukem nebo holkou a jestli se nechají operovat nebo ne. Je to příšerný. Tak, otázka přímo na tělo. Dobrý večer, pánové. Mohl by pan Bašta pohovořit, kdo byl z politiku ČSSD jemu blízký, kdo mu připadal prostě jako čestný muž? Děkuji, Michal, 62. No tak já už jsem o tom mluvil, když jsem seděl ve vládě, tak jsem seděl vedle Ivana Davida a taky vedle Jaromíra Císaře, když už tedy budu vzpomínat na ty lidi, se kterými jsem si rozuměl. Rozuměl jsem si samozřejmě taky s Pavlem Dostálem a jako našlo by se tam spousta dalších. Eduard Zeman. Včetně Edy Zemana a samozřejmě i Miloše Zemana. Hmm. Jako když budu vzpomínat na tu Věnka Šilhana. Ono málo kdo si uvědomuje, kolik politiků před těma 25, 20 nebo více lety v sociální demokracii bylo politiků, kteří byli vlastně v uzrodu nejen sociální demokracie, ale české státnosti, jako Zdeněk Jičínský například. Takže jako... Já si myslím, ale že to je bohužel už dávno pryč. Ten zásadní problém sociální demokracie byl v tom, že sice tenkrát v těch 90. letech byli mladí sociální demokraté, což jsou ti, kteří dneska vlastně vládnou nebo vedou tu partaj, ale oni jim v
protože byli v té politice de facto odmala, tak vůbec nepochopili, o čem je život. A tím pádem si to ty politice do dneška myslí, že je to o tom, jak se mezi sebou domluvit a jak hlasovat na konferenci. Tak, další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, dobrý večer, vážený pane Bašto. Já chci jenom poděkovat za skvělý pořad. Opravdu, já si takhle představuju prostě ministra. Jo? A je jedno, jakého ministra, ale takhle erudovaného a krásně mluvícího člověka, který prostě to dokáže člověka chytit za srdce a ví, o čem mluví. Takže děkuju, děkuju, pane Bašto. A já ještě se k tomu vrátím. Vy tomu říkáte konzervativci a progresivci. Progresivisti, ano. A já tomu říkám vlastenci a globalisté. Takže moc se asi nelišíme v tom, jakoby z toho pohledu lidského. Vy to říkáte to první česky, zatímco já bych asi měl používat to slovo pokrokáři, že jo, místo. Protože jako ne všichni globalisti jsou pokrokáři, ale většinou to splývá. Jo. A vlastenci jsou prostě lidé, kteří chtějí, to se používá proto ten konzervatismus, protože oni chtějí, aby některé věci, které se osvědčily za dlouhá tisíciletí, zůstaly. Jako třeba rodina. Ano, vlast, že jo, národ. Řeč. A takže si v tomhle naprosto rozumíme. No a tam je pak už jedno, jestli k tomu přistupujete s tím, že budete víc podporovat lidi, kteří pracují, anebo lidi, kteří podnikají. Protože v obojím případě jako máte na mysli stejné záležitosti. Ano. A děkuju. A ještě v rychlosti jedna otázka. Co říkáte na situaci mezi námi a Slovenskem na těch hranicích a tak? A děkuju moc, jdu poslouchat. Mějte se moc hezky a přeju dobrou noc. Děkuju. No, jako ten COVID zlobí moc a jako každý stát reaguje na to podle svých možností a zkušeností. Já bych to těm Slovákům zase tak moc nevyčítal. I když jim to ústavní jejich nejvyšší soud zrušil? Zrušil, ano. Oni nemají ústavní, mají nejvyšší soud. Ano. Takže jdeme dál na SMSky. Podle Michaela Chazina má již v srpnu dojít k velkému zlomu. Co si o tom myslíte? Ptá se paní Zuzana. Já na tyhle předpovědi a zlomy nevěřím. Já taky ne. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady Bohdan ze Slezska, slyšíme se? No ano, slyšíme se dobře. Ano, dobré. Chtěl bych poděkovat za perfektní pořad. Pan Bašta je úplně dechberoucí. Chtěl jsem, je to nejlepší, jako, to jsem překvapil, že je za SPD dokonce člen, to jsem neviděl, jak bylo představení na Letenské plani, že dokonce to mi řekl, že je člen SPD. Kdybych byl v Pardubici, jako Jirka z Pardubic, bych byl vděčný, kdybych mohl volit, ale my máme předsedu v Slovenském kraji, protože nejvíc pracovití, takže to mi Okamura, ale pan Bašta je perfektní, vzdělaný, kultivovaný, skoro vševědoucí, jak Martin Kolary, skoro vševědoucí. A chtěl jsem poděkovat panu Kapalovi a svému raju, že mu umožňuje propagaci, jako pak to musí do parlamentu jít a je to bitý ministr zahraničí. Ono to není vůbec nic těžkého, jsem zvát pana Baštu, protože my jsme kamarádi a rádi se vidíme, takže pro nás je to velmi příjemné. Ano. Já jsem měl totiž připravené taky otázky, abych mluvil, že jak mluvím rychle, tak si říkal, že myslíš, že jsem nějaký jako opity, ale já jsem totální abstinent, jako, jo, abyste viděli, tak jako na svém radiu, ale
perfektní, jako my tady posloucháme na Martina Kola, máme vždycky mám session, ale pana Baštu, jako už ho znám, když jak byl sociální demokracii, ale totiž jsem neviděl, že byl dokonce členem až u toho představování, jak pan Okamura měl to představování na té letenské planí, jak tam přišel v těch perfektně distajnovaný, jako jak se říká, a byl perfektní a jsem spokojený. A akorát jsem se chtěl zeptat, jak jsi to vidí na té Ukrajině, tam byl ten velvyslancem, jak to tam dopadne, jestli to se přidruží k tomu Rusku nebo ne, nebo budou úplně rozpad a tak dále. Budu poslouchat v radiu a dobrou noc a děkuji za všechno. Jo, děkuji. Já bych odpověděl na tu otázku o té Ukrajině. Tam se obávám, že ji čeká ještě dlouhý vývoj, který nejspíš skončí tím, že se v tom horším případě rozpadne, v tom lepším případě se změní na nějakou volnější konfederaci těch různých regionů, které mají příliš mnoho rozdílů, ať už v jazyce, v náboženství a v politických názorech, ekonomice. Jenom připomněl pane Bašto, že Vladimír Putin měl projev, kde prohlásil, že v podstatě Ukrajina, Ukrajinci s Rusy jsou jeden národ. Že to je v podstatě jeden národ, tak mě to úplně jako evokovalo, že pokud by se ti Ukrajinci rozhodli, vymetli by takové ty škodiče, které je vedou do ekonomické Jižní Afriky, Jihoafrické republiky, která teďka je velice špatná na tom, tak že by se to dalo mluvit o nějaké volné konfederaci, jak jste o tom říkal. No. Přesně mi to taky připadalo taky. No, jako určitě je to lepší varianta než rozpad. A nebo než válčit. Ano. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bučky, já zdravím taky Jardu Baštu a musím mu taky poblahopřát, že se stal členem SPD a že je na první místě kandidátky Pardubického kraje. Kdyby byl z Pardubic, tak bych ho samozřejmě kroužkoval, ale bohužel jsou Brno venkov, no, nebo Brno město eventuálně, tak. Takže bych chtěl ještě poděkovat za velmi skvělý pořad, velice výborné vyprávění, jo, a jinak chtěl jsem ještě říct o panu Baštovi, že jako na Rasi 24 s Pepikem Skálou byli super. A to bylo v té době, kdy se tady jednalo o ty Vrbětice, jak tam vystoupili. Byli jste oba dva s Pepikem opravdu super. Tak jo, hezký večer všem posluchačům a vám oběma ve studiu taky. Tak jo, mějte se, dobrou noc. Dobrou noc. Děkujem. Tak v podstatě není co dodat. Ano, ano. Takže jdeme na další otázku tady v SMS. Dobrý večer, vážení pánové. Já bych se také rád připojil k radosti, že pan Bašta je právě v našem kraji na kandidátce na prvním místě. Moudré, kultivované, zralé a vzdělané politiky v této zemi potřebujeme jako sůl. Proti tomu, co za individua kandiduje například za tu sebranku pirátskou, je to prostě báječná zpráva, která přináší i naději. Můj hlas máte jasný a věřím, že jich budou statisíce. Díky, s obrovskou úctou, Jirka Pardubice. Tak, já se za chvíli snad začnu červenat. Ale jako je to velmi milé a rád to slyším. Ono je to potřeba, aby ti lidé si to taky mezi sebou na tom Pardubickém kraji říkali, ano. A bude moc záležet na tom vystoupení pozdějších. Ano. Jdeme dál. Dobrý večer. Naprostý souhlas s paní Irenou. Nikdo to do mě nedostane. Mám neosin, nevěřím ani vládě, ani pochybné vakcíně. Olga Králová z Dobronína. A o tom jsme paní Olgo mluvili s panem Baštou, že my dva jsme oba dva proti tomu, aby se to uzákonilo, a mělo by to zůstat na bázi dobrovolnosti. Já se taky nechci nechat vakcinovat, oočkovat a nechci, aby mi někdo nutil. Když někdo chce, je to jeho volba a já mu nebudu to vyčítat. Tak ať to nevyčítají ti někteří očkovaní mě, že já mám jiný názor. Ano.
Je to tak? Ano. A, jako, a hlavně je třeba si uvědomit, že cílem není očkování, ale imunita. A ta může být způsobena třeba i tím, že člověk tu chorobu prodělal a má spoustu protilátek. Tak tady nám píše paní Šárka z Polabí, učitelka. Ano. Tak ohledně připomínky paní, že už se ve škole neptají, čím by chtěli být. Teď mi končila 9. třída. Já jako třídní jsem se velmi zajímala, již od 8. třídy, kam chtějí jít, a rodiče velmi dobře spolupracovali. I výchovná poradkyně fungovala nadstandardně. Moc jsem chtěla, aby mým žákům vše vyšlo. Podařilo se z nich vychovat mladé dívky a muže, kteří ukončili školní rok krásným nástupem v párech a ve společenském oblečení, krásným a dojemným proslovem s upřímným poděkováním jednotlivým kantorům, včetně podání ruky a malými dárky. Holky dámy, kluci gentlemani. V tomto duchu jsem je celou dobu vedla a loučila se s nimi se slzami, ačkoliv jsem otrkaný profík. Věřte, že poctiví starší kantoři neřeší pohlaví žáků, ale jde jim o jejich štěstí. Šárka z Polaví. Takhle má vypadat učitelka. Ano. A jenom chci říct, že když sledujete, jakým způsobem se ta indoktrinace té mládeže provádí, tak zatím nejsou učitelé, zatím jsou různé neziskovky. Ano, přesně tak. A zase záleží na řediteli školy nebo ředitelce, které ty neziskovky a jestli vůbec si tam pustí. Pustí. Já mám ve svém okolí svých známých spoustu učitelů, učitelek, kam spolužáku z gymplu, a dokud ještě fungovali, tak přesluhovali většinou, tak vím od jedné spolužačky, která byla ještě před 2 lety ředitelkou základní školy, velké základní školy, že si tyto neziskovky s politickým zaměřením vůbec do školy nepustila. A protože ta škola je v podstatě sice státní, ale je závislá na městě, tak měla na té radnici měla podporu a nic se jí nestalo. Záleží jenom na tom učiteli, řekl bych, nebo řediteli té školy. Řediteli té školy a na zřizovateli. A na zřizovateli, ano, ano, ano. Protože ten v případě, že by fandil těm neziskovkám, tak holt může pak nakonec toho ředitele vyměnit. Ano, a to se taky stávalo. Ano. Přesně tak. Jdeme na další otázku. Dobrý večer, pane Kapale i pane Bašto. Díky moc za hezký pořad. Jsem moc ráda, že kandidujete za SPD, svými znalostmi a vlasteneckým postojem budete velkým přínosem. Plně také souhlasím s vaším postojem o rozdělení politického spektra. Jsem moc ráda, že jste vzpomněl pozitivně na Věnka Šilhána. Osobně jsem jej znala, úžasného člověka, píše paní Marie. Věnek Šilhán potom velmi brzo umřel, že jo? No, už je to, řada let. Řadu let a já jako jsem s ním měl dobré vztahy už vlastně od dob 77. roku, dob Charty 77 a pak v sociální demokracii například jsem ho střídal v 95. ve funkci předsedy pražské organizace a tak. A pak jsme spolu se vídali ještě dlouho, byl jsem i u něj na chalupě, kterou měl vlastně u Hradska Kaniny v severních Čechách a tak. Jako, jo, byl to člověk, který se projevil velmi odvážně právě v 68. roce a pak celou dobu, co žil.
A byl to člověk, kterýmu se dalo věřit. Ano. Neměnil názor jak ponožky. Ano. A byl úspěšný vlastně, co se týče ekonomiky, protože se mu povedlo to preciozu a to další dát dohromady. Jdeme na další otázku. Zdravím vás, vážení pánové. Volím SPD a mám jen malou poznámku. Tak dlouho budeme řešit pohlaví dětí, až budeme řešit neplodnost. A tak dlouho budeme řešit krkovolné příkazy a zákazy nadnárodního charakteru, až zjistím, že jsme byli 30 let hloupí. S pozdravem, píše Emma. No tak k tomu řešení toho pohlaví a té neplodnosti, to je přece cíl. No? Protože plodit mají jiní. Přesně ti, tak, kteří ano. Přicházejí. Ano, vzpomeňme jenom, že evropské ženy, já jsem to cíl, možná, že tam ty desetiny procenta se spletu, ale myslím, že porodnost, tedy natalita evropská, myslím domorodí Evropa. Ano, ano. Tak je 1,78 dítěte na ženu. Což je méně než reprodukce. Tam musí být 2,1. Ano. Ano. A zatímco muslimské a africké ženy mají natalitu přes 7,1. To je ohromný rozdíl. Ano. A jestli se co říkáte na vzkaz nebo štíka Kadáfího, který říkal, my nemusíme, ty džihadisté, Arabové, nemusí s Evropany válčit. My vyhrajeme vagínami našich žen. Tohle tvrdí i někteří Palestinci v Izraeli, takže to je obecně z jejich strany jako jedna z politických proklamací, která bohužel může být i pravdivá. Já jsem to právě četl v té závěti Kadáfího. Tak vážení přátelé, poprvé tady dneska byl Jaroslav Bašta jako volební lídr SPD v Pardubickém kraji. No a právě protože máme do voleb už opravdu krátce, tak já tady mohu slíbit, že se pokusím s panem Baštou domluvit tak za 3 neděle, aby se tady zase zastavil s manželkou a budeme se ptát, nebo budu se ho ptát už na konkrétní problémy tak, jak by je řešil, pokud by se dostal do sněmovny, o čemž já osobně nepochybuju. Co na to říkáš? No, tak jako člověk nemá se kasat před tím, ale udělám všechno pro to, aby jsme v tom kraji uspěli lépe než v těch minulých volbách. A potom v té sněmovně. A pak v té sněmovně. Takže vážení přátelé, to byla závěrečná slova pana Jaroslava Bašty. Takže díky moc za návštěvu, teď je to vždycky pohlazení a teď už se musíme jenom rozloučit, vážení přátelé, a pozvat vás na další pořady Svobodného rádia dnešní a zítra od 20 hodin, pokud mě paměť neklame, by tady měl být předseda SPD Tomio Okamura a na něj mám připravených docela dost závažných otázek. Takže to je o mě všechno. Pane Bašto, díky za to, že jste si na nás udělal čas. Já také děkuji za možnost tady vystoupit a zdravím ještě posluchače a těším se zase na slyšenou. Bude to velmi brzo. Na rozdíl od teďka. Takže to bylo odsud ze studia Beta všechno. My vám přejeme s panem Baštou dobrou noc. Dobrou.